vás vítám u dnešního dalšího videa a dnešní video se nazývá Mé obrázky. Takže první tady je tenhle obrázek. Jsou to teda velikonoční prázdniny, jsem jen tak kreslila, že je u babičky a ten kluk se hraje na tabletu a ta babička plete. Pak další tady jsou takhle holčička a paní v krámu a koukají zrovna na nějaký šaty. Ukazujou, že se jim prostě líbí. Další tady mám teda menší obrázek a to je medvěd a zrovna tady kadí. A je to 29.1.2016. Další tady jsou teda brýle, to jsem si o přestávce ve škole kreslila, když jsem se nudila. Další teda tady mám Angry Bird. Další tady mám Angry Bird. A další tady mám Angry Bird. Je to 28.1.2016. Další tady mám teda nějaký strom a na tom jsou sovy. A je teda večer a nevím, proč ten měsíc je žlutý. Další tady mám teda míč a je to zase 28.1.2016. Další tady je diamant a je to taky ve stejný den 28.1.2016. A tady mám teda jiný obrázek a to je nějaký hřbitov a na tom jsou duchové. Jako když jsem se nudila, tak jsem prostě to nějak nakreslila. Další tady mám teda takovýhleho ptáčka, který poslouchá hudbu a zpívá a je to den 6.2.2016. Další tady mám takhle My Little Pony, mám tam poník oranžový, nevím proč, má oranžový tělo a jmenuje se asi Applejack, já teď nevím, takže nevím. Další tady je teda obchod Play, je tam poník růžový a prostě nevím, jak se jmenuje taky. Pak tady mám My Little Pony, další, prostě pojmenovala jsem ho poník růžový, nevím proč. A taky nevím, jak se jmenuje, já to nesleduju. Další tady mám tady poník fialový, taky My Little Pony a nevím taky, jak se jmenuje. A další, poslední My Little Pony mám teda poník fialový a taky nevím, jak se jmenuje. Pak teď to už jsou stínovací obrázky a to je nějaká kytka, 2 kytky a srdíčka. Další tady mám teda, když jsem poprvé si zkoušela křídový pastelky, tak jsem udělala nějaký oko. Pak další tady mám teda Pringles, to jsem prostě dělala, když jsem se nudila. A poslední tady mám já nevím, prostě jsem si něco kreslila, že jsem poslepu něco nečmarala, udělala jsem z toho loužíka na kožestejka do kanálu, popelnici a nějakou flašku. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, dejte like, koment a odběr. Ahoj.